Harry Potter filmy a knihy se zaměřují převážně na zlaté trio Harryho, Rona a Hermionu. O ostatních toho ale moc nevíme, ani to, jak nakonec vlastně dopadly. Co se stalo kentaurovi Firenzemu? Byl Filch pořád školníkem? Unikl Igor Karkarov smrtijedům? A jaký byl osud Křivonožky a Klofana? Pokud dokoukáte dnešní video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Firenze. Život tohoto kentaura ve filmech byl omezen na pouhý výskyt v prvním dílu. Pro ty, co knihy nečetli, Firenze se stal učitelem jasnovidectví po vyhození profesorky Trelawneyové, což naštvalo právě Dolores Umbridgeovou. Po konci ovládání bradavic ministerstvem pak pokračoval v učení spolu právě s profesorkou Trelawneyovou. Firenze bojoval i při bitvě o bradavice a byl svědkem posledního souboje mezi Harrym a Voldemortem. Následné oslavy a hostiny se ale neúčastnil, protože ležel v rohu a ošetřovala ho Madame Pomfreyová. Po bitvě Firenze ho přijalo stádo kentaurů zpět mezi sebe, protože uznalo, že jeho náklonnost k lidem nebyla ostuda, ale úctyhodný čin. Musíš odejít. Zdejší obyvatelé tě znají. V lese teď není bezpečno. Garrick Ollivander. Poté, co byl pan Ollivander přemístěn do Lasturové vily, tak sdělil Harrymu informace o hůlkách, které měl. Zanedlouho poté byl přesunut do domu tetičky Muriel, kde zůstal schován až do konce války. Zde vytvořil a poslal Lence Láskorádové novou hůlku, protože její starou jí vzali smrtijedi. Po válce se vrátil do rodinného obchodu v Příčné ulici a pokračoval v prodávání hůlek především mladým kouzelníkům, kteří se chystali do bradavic. Dean Thomas. O tomto spolužákovi Harryho Pottera toho moc nevíme, ale Dean bojoval a přežil bitvu o bradavice. Po ní jsme ho mohli vidět sedět ve velké síni a mluvit s Aberfortem a Seamusem. Jeho další osud neznáme. Vezmi si zelenej, to je opice. To je fakt dobrý. Jo, to je fakt dobrý. No ne, už mu další nedávej. Seamus Finnegan. Seamus bojoval v bitvě o bradavice a během ní mu Harry zachránil život, protože směrem k němu a k Hennech vyrazil Voldemort. Po bitvě pak Seamus seděl s Aberfortem a Deanem ve velké síni. Je pravděpodobné, že se s Deanem účastnil spolu s ostatními z Brumbálovy armády mistrovství světa ve Fanfrpálu v roce 2014. Argus Filch a paní Norrisová. Všemi studenty milovaný školník po bitvě o bradavice ve škole zůstal a mohli jsme ho vidět, jak zametá poblíž velké síně. U něj byla i paní Norrisová, která byla pravděpodobně během bitvy schovaná, protože jako kočka by asi moc šancí na přežití neměla. Filch pak pokračoval v roli školníka i pod ředitelkou Minervou McGonagallovou. Je pravděpodobné, že se na něm nic nezměnilo a že pořád vedl válku proti bradavickým studentům a proti protivovi. Vy zase můžete vyhlásit válku tlačítku odebírat a klikat na ní tak dlouho, dokud nebude šedé. A určitě nezapomeňte i na zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video. Parvati a Padma Patilovi. Parvati i Padma bojovali v bitvě o bradavice. Během bitvy Parvati zachránila Deana, na kterého chtěl zaútočit Antonín Dolohov. Nevíme však, co se s ní stalo dál, ale je pravděpodobné, že bitvu přežila. Její sestru Padmu jsme mohli vidět po bitvě ve Velké síni, kde si povídala s Cho Changovou, Katie Bellovou a Sliane. Justin Finch Fletchley. Justin nestudoval během svého 7. ročníku, protože byli oba jeho rodiče mudlové a taky pravděpodobné, že se dal na útěk před Labky nebo opustil Británii. Nevíme, jestli přežil, jestli se účastnil bitvy o bradavice nebo jestli byl s Brumbálovou armádou na mistrovství světa ve Fanfrpálu. Ernie McMillan. Ernie byl první, kdo navrhnul profesorce Gonagallové, jestli by někteří studenti nemohli bojovat v bitvě o bradavice. Během ní pomohl Harrymu proti Moskomorům vlastním patronem, který měl formu kance, ale už jsme se nedozvěděli jeho další osud. Bitvu ale pravděpodobně přežil, protože jeho jméno nebylo zmíněno na seznamu padlých. Cho Changová. Cho se také účastnila bitvy o bradavice, ale většina z nás jí pamatuje díky jejímu vztahu s Cedricem Diggorym nebo Harrym Potterem. I když byla na škole Cho mezi spolužáky hodně oblíbená, tak si nakonec vzala mudlu. Co jsou škrkny? Nemám ponětí. Vincent Scrap. I tady najdeme rozdíl mezi filmem a knihou, ale budeme se držet knižního originálu. Tam právě Crab vytvořil v komnatě nejvyšší potřeby zložár, který se mu později stal osudným a zabil ho. Ironicky také zničil diadem Roveny z Havraspáru. Draco později řekl, že jeho úcta ke Krebovi, která byla už tak dost malá, znatelně klesla, protože oheň, který ho zabil, málem zabil i jeho a Goyla. Gregory Goyle. Zde se budeme držet knižní podoby.
Goyle byl v komnatě na rozdíl od Kreba mírnější a také se z ní díky Ronovi dostal živý. Nevíme ale, jestli přežil bitvu o Bradavice. Pokud ano, jeho přátelství s drakem pravděpodobně skončilo. Je také dost možné, že byl poslán do Azkabanu za používání kletby Cruciatus na bradavických studentech a kvůli spojení se smrti Jedi. Pansy Parkinsonová. Pansy se bitvy s největší pravděpodobností neúčastnila. Také můžeme předpokládat, že se rozpadlo i její přátelství s drakem Malfoyem. Lee Jordan. Lee byl jedním z těch, kteří informovali kouzelníky v Potterově hodince. Byl Nevillem za pomoci mince členů Brumbálovy armády přivolán do Bradavic, kde se účastnil bitvy. Bitvu s největší pravděpodobností přežil a je možné, že se připojil k Georgeovi a pomáhal mu vymýšlet výrobky do kratochvilných kouzelnických kejklí. Levandule Brownová. Levanduli ošklivě pokousal Fenrir šedohřbet. I když si toho všimli Harry, Ron, Hermiona a profesorka Trelawneyová, tak její pomoc už nezachránila, protože Levandule zraněním později podlehla. Zemřela tak ve věku 17 nebo 18 let. Igor Karkarov. Igor Karkarov unikl v noci po třetím úkolu turnaje tří kouzelníků ze strachu před pánem zla. Udal totiž moc smrtijedů na to, aby ho vzali zpátky. Barty Skirk junior tvrdil, že nemá šanci dlouho vydržet naživu, ale podařilo se mu to po více než rok. Nakonec byl však smrtijedy dopaden a zabit, o čemž se zmínil i denní věštec. Pravděpodobně se ale nejednalo o schopnost Karkarova velmi dobře unikat, ale smrtijedi se snažili nevyvolávat přílišnou pozornost. Když už byl ale Voldemort odhalen, tak ho smrtijedi vystopovali v chatrči na severu, zabili ho a vyčarovali znamení zla. Vy zase můžete vyčarovat u tohoto videa like, aby ho vidělo víc lidí. Je to signál, Severus. Vy stejně jako já, co to znamená. Alecta a Amicus Kerouovi. Oba tito smrtijedi se neúčastnili bitvy o Bradavice, protože byli svázáni v Havraspárské kolejní místnosti, což bylo dílem profesorky Gonagallové. Po bitvě pak byli pravděpodobně uvězněni v Azkabanu kvůli týrání bradavických studentů. Alastor Moody. Moodyho tělo našli před lidmi z řádu smrtijedi a pravděpodobně se ho zbavili. Nechali si však jeho magické oko, které se dostalo do rukou Dolores Umbridgeové, která ho měla ve dveřích své kanceláře. Toho se ale zmocnil Harry, zakopal ho v lese a na jeho místo dal kříž. Moody se tak dočkal alespoň něčeho, co se podobalo pohřbu. Jeho ostražitost se ale rozšířila mezi ostatní, protože členové řádu začali být také trochu paranoidní. Udržujte formaci! Nevybočujte z řady, i kdyby někoho zabili! Frank a Elise Longbottomovi. Stav Nevillových rodičů se bohužel nezlepšil a tak stále zůstali v nemocnici svatého Munka pro kouzelnické choroby a úrazy. Jejich smrt však byla pomstěna alespoň částečně, když Molly Weasleyová během konce bitvy o Bradavice zabila Bellatrix Lestrangeovou, která byla jednou ze čtyř, kteří Longbottomovi mučili. Aberforth Brumbál. Brumbálův bratr bitvu u Bradavice přežil a po ní se vrátil do prasečí hlavy, kde nadále choval svoje kozy. Stan Silnička. Po bitvě o Bradavice se zjistilo, že byly stovky kouzelníků ovládány kletbou Imperius. Pokud Stan přežil, tak byl osvobozen, protože sám byl pod touto kletbou a pravděpodobně se vrátil ke své práci v záchranném autobusu. Vítejte v záchranném autobusu, nouzovém prostředku pro kouzelnický lid. Mé jméno je Stan Silnička. Vinky. Vinky se účastnila bitvy o Bradavice pod Kráturovým vedením. Po bitvě dál pracovala v bradavické kuchyni a její závislost na máslovém ležáku se zlepšovala. Postupně se zpití na skřítka nezdravého množství tohoto výborného nápoje dostala a svou závislost překonala, ale nikdy se z ní úplně nezotavila. Nevíme, jestli pořád oplakávala ztrátu rodiny Skrků. Křivonožka. Křivonožka nejpravděpodobněji zůstal během hledání vitálou u Weasleyových, protože si ho sebou Hermiona nevzala a setkal se s ní tedy až po konci války. Chloupek. Určitě vás taky zajímá, co se stalo s tím nebezpečným trojhlavým psem. Teda nebezpečným samozřejmě jenom pokud jsme před ním nehráli na nástroj nebo nespívali. Poté, co skončil hlídání kamene mudrců, který byl zničen, tak byl Hagridem dočasně vypuštěn do zapovězeného lesa. Sadím se, že teď už byste do lesa jen tak nešli. Krátce poté ale Brumbál zařídil, aby byl převezen zpět do svého přirozeného obydlí, a to do Řecka. Ještě než se podíváme na poslední bod tohoto videa, tak mi můžete do komentáře napsat nápady na další videa s Harry Potter tématikou. Klofan. Klofan v bitvě o Bradavice vedl testrály. Bitvu přežil, ale nevíme, co se s ním stalo poté.
Je ale možné, že zůstal u Hagrida v Bradavicích a že jeho rozsudek smrti byl zrušen, protože se novým ministrem kouzel stal Kingsley Pastorek.